čerpej, vole. Je to průvan. Tra-ra-ra-ra-ra-ra. Skutečná bolest neumírá, skutečná bolest nezhasíná. Ta září. Čau, tím víc lidí se dívá na tvé fotky, pičo, jsi slavný jak cip. Jo, slavnější než vaše kapela, vole. Jo, to stojí za hovno. Jo, já ty vole, no já jsem to dneska chlastal, vole, včera teda. A máš tam něco na pití, nebo tak? Uděláme kafe, vole. A spal jsem u Dominika Klimeše, tak asi 4 hoďky jsem si tam dáchl, vole. A musel jsem, pičo, jsem úplně, vole, šťastný, že nehulím travku, vole, ale nespokojený s tou situací, vole, s ženami. No vidíš to. K tomu ti nic neřeknu, bo to nahráváš, vole. A já bych si tam dal spíš vodu a to, já musím jít do piče, vole, já musím jít za kámošem, já už jsem tam měl být a to, že jsem jenom tak přišel na cingo a to kafe asi nevím, jestli se úplně stihne. A to, ty brdio, tu babu od někaž znám. A kdo se kouká na moje fotky? No nevím, no tak jako tam přes toho dobráka, tak, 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 a pak ještě táto tvrdila Bára střelená, vole. Uh-huh. To chápeš, jako, že to, tak jako, to neznamená nic, no ale stejně, už je to asi pátý člověk, kterého jsem potkal a co říkal, že jsem se díval na ty jeho fotky a fakt dobré, vole. Takže to. OK. Ukaž mi ty moje tam z té garáže, jestli z toho něco je, protože ty už to tam dal prý a tak, uh-huh. A to celkem zajímá.